hodiny spadlo opět nejvíce srážek v Jeseníkách na severním severovýchodním návětří a pak také v oblasti Ostravská a Krnovska. Tady to bylo místy i přes 10 mm v Jeseníkách i 20 mm během jedné hodiny, což je intenzivnější déšť. A intenzivní déšť je vidět i pohledem webové kamery z Rýmařova. Podstatně tady snižuje dohlednost. A kde všude prší, je to hlavně Morava a Slesko a pak také východní, ale už i střední Čechy a prší i na návětří Krkonoš. Nicméně se zdá, že na Východě Moravskosleského kraje už déšť začíná pomalu ustávat a měl by ustávat postupně během dne. To ustávání srážek se odpoledne a večer dostane na většinu míst na Moravě. Teď ještě vítr, výstraha před větrem až do dnešního poledne. Nárazy větru v oranžových oblastech by mohly být až 90 km za hodinu, v těch žlutých 55 až 70. Půda je podmáčená, stromy se mohou lehce vyvracet. A jak to bude vypadat dál, naznačuje numerický model Aladin. Dnes tedy už během odpoledne ustávání srážek na Moravě a Veslesku a jejich přesun do Čech, nicméně v pondělí během dopoledne od severovýchodu od přijde další déšť ten pás deště by měl přejít celé Česko až k jeho západu a tady na návětří Šumavy by opět během pondělka mohlo spadnout až 40 mm srážek. Pondělí tedy ještě zataženo s deštěm, teploty mezi 13 a 17 na jeho západě mezi 10 až 13 stupni. V úterý zejména na jihu jeho západě déšť i trvalejší, ale od severovýchodu postupně ubývání oblačnosti až na polojasno. No a ve středu už polojasno až oblačno s místními přehání. Srážkovými úhrny do 8 mm a odpoledními teplotami 19 až 23 C. A tady už je názorně vidět, jak by se množství srážek v dalších dnech mělo snižovat. V pondělí tedy ještě 40 mm na jeho východě nebo na jeho západě, zejména na Šumavě, v úterý 15, ve středu 8 a v dalších dnech už polojasná obloha, jen ojedinělé přehánky a srážkové úhrny maximálně do 2 mm. Tolik počasí, klidný den.